Dnes si představíme náš nejnovější produkt, který jsme nazvali H2Bot. Jedná se o vzdáleně ovládanou platformu určenou pro nabíjení elektrických aut. Zdrojem elektrické energie je palivový článek. Výhodou této platformy je, že nepotřebuje připojení k elektrické síti. Může tedy sloužit tam, kde buď není dostatek nabíjecích míst, nebo není přivedená infrastruktura pro podporu těchto nabíječek. Platforma je řízená operátorem na dálku přes síť GSM, tedy přes mobilní síť. Samozřejmostí je jistá redundance plus další opatření zajišťující bezpečnost. Operátor má k dispozici obraz z několika kamer, systém řídí na dálku, během nabíjení ale může systém odpojit, může se třeba věnovat dalšímu vozidlu nebo dalším činnostem. H2Bot je zaparkován za vozidlem, které chceme nabíjet, neblokuje tak další vozidla, které můžou stát okolo něj. Po zaparkování operátor vysune rameno, nastaví konektor do přibližné pozice tak, aby nabíjecí port elektrického vozidla byl v vzorném poli 3D kamery. 3D kamera si potom nabíjecí port nafotí a automaticky dojde k otevření pomocí přísavky a zasunutí konektoru do vozidla. Nabíjení se potom zapne automaticky, záleží na zadaných parametrech, jak dlouho chceme nabíjet, můžeme nabíjet různým výkonem, můžeme dobíjet do určitých procent SOC, záleží opravdu na nastavení systému. Zákazník si může přizpůsobit tento systém svým potřebám. Nyní si povíme něco o technice uvnitř. Uprostřed máme vodíkové úložiště, my používáme nominální tlak 500 barů, vejde se nám dovnitř přibližně 14 kg vodíku. To reprezentuje přibližně 230 kWh elektrické energie využitelné pro nabíjení vozidel. Pokud dojde k vyčerpání energie, k vyčerpání vodíku, můžeme buď úložiště vyndat a nahradit ho novým, případně pokud je k dispozici plnicí stanice pro osobní automobily, můžeme úložiště znovu naplnit. Vzadu máme palivový článek s chladičem, s kompresorem, s vodní pumpou, s filtrem. My máme článek 60 kW. Pokud by zákazník chtěl, je možnost rozšířit až na 100 kW. Samozřejmě to znamená osadit výkonnější palivový článek, osadit výkonnější chladiče, ale ta možnost tu je. No a potom je tu přední část, kde máme zbytek technologie. Jednak máme baterii, která slouží u vodíkového článku jako buffer. Pokud dojde k náhlému navýšení nebo snížení výkonu, tyhle změny musí pojmout baterie. Máme tam samotnou nabíječku elektrických vozidel, používáme standard CCS. Nyní je osazená nabíječka přibližně 110 A 45 kW. Opět je možné rozšířit po 45 kW, až kam zvládne palivový článek. Zařízení dále obsahuje pomocné komponenty, to znamená DC-DC měniče, měniče pro elektrický pohon, samotný elektrický motor, systém pro vzdálené ovládání celého vozidla, pro přenos obrazů z kamer, GSM připojení, redundované, má 2 SIM karty a další věci. Pak už je tu jen samotný robot, ke kterému jsme přidali další osu, tak, aby bylo možné jej vysunout a používat ho, když je celý systém zaparkovaný za vozidlem. Robot má 3D kameru, která si automaticky naskenuje pozici nabíjecí zásuvky a dojde k automatickému otevření a zasunutí nabíjecího konektoru.